Šmrkni ho. Chcípě! Zajebte ho, zajebte ho. Zase tu ten zmrt! Pojď sem, ne, ty sráč. Ty píčo. Boxer. Pojď ty kundo, tak pojď ty kundo. Ty pičo, on hodně bojuje. Jde okolo pastičky! Já taky jdu. A už? Tak teď se mi to jeblo jak svině. Neslyš mi to, Jo. pojď se mnou, pojď se mnou. Tady. Slyšíš mě? Ano, Pojď se mnou, čus. Slyšíš? To je čas. jsi Epstein. Já vím. Počkej, mám tě znásilnit. Musíš udělat minimálně 3. Pomoc. Hello. Ne! Pomoc! Ty mi odjebal nohy. Ty nemáš nohy, já nemám ruce. Kámo, trupík. O, Jo, aha, to je jenom Kučičík, vůbec. kučičí misky. Mňau. Pojď, čorka, pojď. Fakt. Musíme to odníst. Musíme to ukréct. To. A kam? Ven jenom, ven to odníst. Chleba. To je ono, to máme ukréct, to je Ne. píčovina. Oh shit! Člověk tam leze, vole. Kámo, do mě se zapíchla vidlička, kámo, já to potřebuji vyndat, pojďte mi pomoct. Daj si víno. Ale, Rozmrtej to, kámo, máme něco rozbít. jo, znič to. Jo. Píče, bacha, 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 bacha. Pomoc! Píčo. Můžeme, já ho chytnu. Myslíš, že chytnu od tebe. To je nebyl. Já. Pošukám ti pal hlavu, kámo. Nepomáháš, kámo, nepomáháš vůbec. Slyšíš mě? Dejchej. Slyšíte mě? Hej, halo. Halo. Jo? Čau. Jo, dobrý. On asi úplně nedejchá bez té hlavy. Jo, to trvá díl, kámo. Kde ještě mrtvej, ještě mrtvej, toho. kde ještě Vojtovi mrtvej. je blbě. Vojtovi je Dej blbě. mu CPR-ko, bacha. To nefunguje. CPR-ko mu jdeme. Já mu ho dám už Musíš 10 držet minut. dlouho. Už A mu ho budeme dám hodit, 10 To jde minut. cigo. Dej ho. Zase cigo. Bacha, už jde tak kludo. Do píči. Potom ti pomůžu, potom. Teď se už Ne. stalo. Už má ganu. No, Hele, hele, Čo do hele, piči, taky. můžeme... dívej, dívej. Pálím, dívej. Pálím. Ty píčo. Dobrý. To je zabitý, že jo? To je svůj to. já Je, kurva. hořím, pomoc! Ne. Pomoc! Jo. Ne. Pomoc! Černivo. Oh. Já vím, Děkuju. jak ho oživím, já oživím Vojtu. Vydržte. Hej, kámo, co je Stop Roach? Dej to Co je Vojto? Švába musíš kuchnout. On nemá hlavu. Jaj. Bro. Tak jaj. Hej Vojto, ale nemá hlavu. Pomoc. No to je blbý, no. To je poznáno. Pomoc. To je blbý tohle. To je ono. Já si umřu. No já právě taky. Halo, vysavač, pomoc! Ty píče, bacha. Pomoc, nejdří. Já už střílí. Překropí. Z každého nemůžeme ovládat ten vyskovat, že bychom někam mohli jet aspoň. Jsem mrtvý za chvíli. No já jsem mrtvý už. No, to. Hoši, Jak se vždycky protahoval na tom Nazdar. Wow. Děkuji. ahoj chlapi. To
bylo Sám náročné. celý typ. To byla jízda v tom vysavači. Jo, zmrt, ty vole. My jsme v tom Zmrt vysavači zgonu. Kde, kde? 5 minut. Ten šváb? Hej, Kámo. mně se to moc Jako líbí. pobodat, musíš ho pobodat. Around the house? Aha. Já už jsme... Hej, kámo, to zmizel ten týpek. Někdo je Kámo, mrtvej. nešel spát? Mohli jsme ho jít podřezat, co? Tady je šváb. Mám švába. Pojď ho zabít. Šváb! Strápa má, kurva, strápa nemá ruce. Šváb! Tady, ty Magore, ty lidi Já nemám v ruce. Kuchni ho. Zem, jo. Jo, Yes. Jo. ty pičo. Fuh. A teď ještě tejznout, A to nevím jak. vystral bych se na to, máme to dost. Asi jo. Jdem ho pobodat, toho typka. Šmykni ho. pičo. Ty nemáš nohu. Já jsem si vzít sohu. Zješ? Jo. To není dobrý. Jo. No skoro. OK. Jeden věc. chybí, jo. Ten taser nevím, jak se dělá. Ty bylo možné strčit vidličku do zásuvky a pak tam dá toho švába. Zapínáme pásy. Badam. Badam, dam. Kill human. Zabít humana. Jako kdyby viděl Anička, co teď jako hraju, tak si asi zdá o Co? čertech, kámo. Days a roach. Já jdu Tak já jdu. spláchnout do hajzlu, kámo, něco. Tebe. Zatím. Oh. Ježiši Kriste, tady. Pomoc. Ne, má mě. Pomoc, uchyl. Zabijte ho. Teď ho zachrání strápa nebo je. On jde spláchnout. Šimone, Čus? pojď na ty šuplíky. Nazdar. Na co? On je Na ty spláchnout ten šuplíky, idiot. pojďme otevřít ty šuplíky. Je. Kafe. Ne, už zase. Ty vole. Nech mě. Ne. Pomoc. Pomoc. Kuchej ho. Vykuchej mu nohy. Já jdu zase do záchodu. To nebude ono, podle mě. Ty idiot. Nech mě. Pomoc. Kde jsou ty pastičky na myši? V koupelně jedna. Potřebujeme tam dostat toho rouče. Čuma, nevedeme tou Dívej, stovačku dívej. toho, kámo. Kámo, Ne. co je? Ne, Jo, mám ne, za ne. tebe, no. Třeba někdo... To mě upeče. Ty upeče. Pomoc. Puste mě ven. Jo. Ale honem. Jsem ve vysavači. To je blbý tohle. Pomoc.
Jej. Počkej. Průser. No tak ty schoříš se mnou. Jak se mám dostat do pryč? Rozvaž mě. A jak? Já nevím. Ty vole, Nožem. Nemám. Do obýváku. Tím jako fakt takhle. Ne, počkej, u koupelny byl nůž. Počkej, už to je. Jo, děkuju moc. Ajaj. Kde je ten žid? Tady je, bacha. Koupelně, koupelně. Hej. Židu míru. Takej pryč! Kurva! Jsem znovu zrozený. Ty děláš různý jako dny, jo? Venuš je věstonická, to jí pošahám trošku. Ty půjdeš, kámo, ty jdeš. Dívej, hele. Já černoch, No, fuj, ještě pstýn ještě. Fuj, toho nechcem. A To zapínám, mám jo? čum, co mám Pojď za ven. rukavice, Magoři, koukejte. Pojď ven. Co to je, kámo? To umí. Ty mi čarovat? Já nevím ještě. Umím čarovat, tak si to přečti tady. Gnomium Glows. Já nevím, co to je, tu fondl things, vole. Fondl, vole. Co to je za slovo? Ondl. No to víš, tu můžeš odemknout dveře a tak dále. Jo. Jo. Umím čarovat. Jo. Károvat mluvíš. Svarta, jdi něco, no? Ty vole, Svarta jumpol, ty vole. Není mu nic. Link chilling, sorta jumpy. Let's go, jdeme. Já nemám ruce. Jo, mě sere. Kámo, jak to, že se nemůžeme dostat sem? Ty vole, nemám Buď rád, ruku. že, buď rád, že jenom v ruce, kámo. Já můžu nakrájet ten chleba. On mě nenachraje mě, prosím. Mě nedostanou. Mě nedostanou. Můžeš otevřít tady ty Koukej dveře? na ty. Jo. Koukej na ty. Ty jsi čurek. Proč jsi to jumpoval? Já jsem chtěl, aby se spodíval do těch šuplíků. Jo, tam nic není. A ten druhej, vole. Je tam taser jenom a pistol. Jo, to Pomoc! fakt, ne? Co se mi děje? Na prdele. Kámo! No, ty jsi pistol, ty jsi Magor, ne? Když jsem říkal, že tam je taser a pistol. Nech se chytit. Střelíte ho? Nic, ale Koukej. Já ji můžu... si to vezmu. Nestřílej. Ty Ne, jsi čurek. ty pičo, bacha. Počkej. Pojďte, já oddělám. Ale nestřílej. Počkej. Teďko, pust. No, dobrý, no. A jde po Bylo mně! trefit. Střel ho! To se snažím, ty vole, a to nejde. Pomoc! Já jdu do mikrovlnky. Lapy. On mě upeče. Píčené dole, jaký mám ovládat? Pomoc. Popře! To teď mě vytáhni. Vytáhni mě. Vražda, smrt, zabití. Vražda, už je dobrý. Pomoc! Vytáhněte mě. Jde si. V mikrovlnce tady, troubě.
Nestřílej hlavně. Já už Mikrovlnce, jsem, v troubě já už si, jsem aha. Afričan, pomoc v troubě. Já tam držím. Umetku. Děkuju. Počkej, Ne, nestřílej. Nestřílej. Kámo, počkej, vylez to, já chci taky. děkuju. Kámo, jak jsme ho zabugovali? Co ještě musíme udělat? Ukrájet zhrníček. Nestřílej do píči! Kolik tam je nábojů? Došli. Nekonečno. Steal a cup chybí. No, došli. Máme to. Odveš mi ruku, dej to sem. Jak se z toho střílí? Už nejsou náboje. No, a nemám ruce. Musíme ukradnout jediný, co musíme ukradnout, co? Hrneček. Styl cup. Tak vole. Akorát mě to utrhlo ruku, kámo. Au. Máš Super. zbraň, tak proto, kámo, to tady takhle řve. On je mrtvej. Jo, hustý. Oh shit. Je odkráglovaný. Je nějaký schovaný, no, ty vole. Kámo, Jdeš po bord. kámo, pomoc! Pomoc, Baťo, kámo! Jde po tobě, jde po tobě! Ježiš, pomoz, Zéďo! Co to je za skřítka? Zéďo! To nevím. Přejdu ho! You are dead. Nepřejdu ho, jo, nepřejdu! Pust to, pust to! Pust to, pust to, pust to! Zajebte Oprcej ho, mě, zajebte oprcej ho. mě. Já se snažím, ale to nejde. Nemůžu. Fackuje! Nůž, nůž! Už, Nůž. už. Kde je nůž? No, tak to byl taky kámen, no. Kámo, cože? Vláčil tě. Ty kokos, tak to jo. Kámo! Co to je za počkej, smrda? pomohl. Dobrý, stačí. Dej ten nůž pryč. Ať ho můžu oživit, Šimona. Bacha, nebodni Ten mě, už nebodni mě. nestane, dej ho. Ty vole, musíš mu dát, ty ve, hrozně. Klepe se hrozně. Co ten vole ten? Teď se- Pojebal úplně všechny, já jsem za tebou teďkon, Svašku. Jakoby u okna, Dík. tam vzadu vidím. Ale boty. No, hele, fidget Jo. spinner. Dýchej, kámo. Díky, Joši, díky. Tady máš boty. Sundej boty, ty chceš Ameriku zažít. Děkuji, děkuji. Kámo, musím... Kde je ten hrneček? Ještě já! Čum, hele. Čum, koukej. Píčo, jak to děláš? Pac! Kurva, tak to je mrtka, kámo. Já můžu otvírat vlastně dveře, ty vole, proč nejdeme tudy? Jdeme dveřma. To by bylo moc nudný. Musíme ukryt tu nějako. Z kuchyně. Hey, that's pretty good. Zápo. Nevím, já to gonu. Do piči. Pojď preč. Zápo. Yes! Kámo, to rychle. Můžu zabiják, ne? Tak to máme easy teď. Já jsem hitman. Chceš taky oddělat? Nechci. Jdeme zabít krysu, ale. Najdi krysu, já ji oddělám. Ty jsi taky takový krysák, přiznej se. Tak to, kámo. Zdej se, že jsi krysa. Kámo, dívej, co dělá, dívej, co dělá ten týpek. Chilluje. Dobrá hra. Tady můžeš chodit po té zbrani. Jej. Je. Ne. Co je?
kurva. Resuscitaci. Tak to ty mi nepomůžeš, no. No, proč já to chci vzít? Máš už na sobě boty? Chcípě! Kámo, ty malý zmrt. No, Přeskoč ho. Můžu ho zajebat? Ty pičo, Ty to je vole, sráči. zase tu ten zmrt! Pojď sem, ne, ty sráč. Ty pičo. Boxer. Pojď ty kundo, tak pojď ty kundo! Ty pičo, on hodně bojuje. Kámo, on mi... Ach jo. Kámo, Jakým boxem zdrav? jsme mrtví všichni, že jo? Zdrav! Tam ne, to je slepá ulička. Koko, ono zajebe. A. Zdrav! Pičo. Kámo, zdrej do okna. Ne. Dej! Pastičku! Běj okolo pastičky! Běj okolo pastičky! Ty pičo! Ne! Dej! Proč je nabejtí? Proč je tak agresivní ten typ? Zabij ho zbraní. Můžete mi jak to říct? Šimone, jdi ven, prosím, zachraň ne, zvenku. Musíš nás oživit přes tu Já vím. píčovinu. Teď sám, všichni jsou mrtví. Pičo, ať tady Dobrý, není on těm se ti mogul. nevšímá teď. Dělej, běž. Teď bude pomsta, Ale těžká pomsta. Ne, jde sem. Hej, ty jsi mi ukradl boty. A máš to. Co s ním teďko? Já Ty mám pičo, taky vražda. boty. Ty pičo. Ne, vražda, ne, ty pičo. Tak to je od toho, ty vole. Seru, ty. A on nejde po Jo, bodách. ty jsi bojovník a se tady schováváš na stole, jo? Já? Já nejsem No, bojuj. Počkej, tam je... Ne, nech mě. Au, ty mrtko. Já už si mám... Prcáme. Stávej. Strápa, takhle mě oživuješ, Stávej. nebo co to je? Stávej. To? Zdužíváš? Stávej. To je marný. Jdu si tvoje boty. Ne, pičo, otevři to. My tu umřem. Vyskoč tam. Já skáču! Už! A jdi. To jsi to ne? Tak prdele. Já jsem si říkal, že... Já jsem se... Jo, prdele, mrtko je tam snad. Skap, Tak jo. jdi do píči. Epstein je taky mínus. Ve vysavači. Ty boty třeba. Je ve vysavači a mrtví. Jsme pryč. Děláš si Na konci prdel. kola. Ne. Jdi tu prdele. Ty jsi takový chropoun sromý. Já si skočím pro něco jídlo, k jídlu, Aško. Jsme se za tebou. To je piči, ty vole, to má. Čum potom bude hledat ty dveře, které jsou ven, no. Čum, dívej. Bude teďka na to, že ty dveře, ale že jo? Kudy ven? Ty pičo. To, ty vole. Mám si ty boty. Já si botičky. Kde? Botičky jsou. Co? Pičo, vyskoč tam, ne? Už dělám. Hej, běž, kámo. Prosím, no. Jsi posral. To ne. To ne. Jsi posral, ne? Kámo. To si děláš, piču. Tak čus.
Čau.